Klesla ven. Ty vole, hele. A pak byl dál. Běž. Zaman, tady. Ti. To je ono, to je ono. No, ta je krásná. Pojď. Ale tvůj čas? No! No! Do prdel. Dej ten gol! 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 Hej! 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 Dobrý, já to, v pohodě. Ty, já už mi začal chytat do ruky, říkám, ty, co je. Dobrý. A narvi! ještě, hrajte, kluci! No! Jo! No! Bum! Bum! Jo! Už je tam! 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 Přichází chvíle fandění. Jak brečí, hele, teď jste dobrý. Já to natáčím. A už na to. Kola dáme! No! Kola dáme! Dobrý, dobrý, ale. Dobře! Se mi nelíbí, ale dobře. Co vás tak málo? Kurvy, co vás tak málo? Co vás tak málo? Kurvy, co vás tak málo? Co vás tak málo? Kurvy, co vás tak málo? Co vás tak málo? Cože? Bude se psát večer, viď?